Tabulky Sterterie jsou tři tabulky, údajně objevené v roce 1961 na neolitickém nalezišti v obci Terteria v Rumunsku. Tabulky nesou vyryté symboly, spojené s korpusem vinčanských znaků, a jsou předmětem značných sporů mezi archeology, z nichž někteří tvrdí, že tyto symboly představují nejstarší známou formu písma na světě. Přesné datování tabulek je obtížné, protože stratigrafie vztahující se k jejich nálezu je sporná a tepelná úprava provedená po jejich nálezu znemožnila přímé radiokarbonové datování. Někteří vědci na základě popisu jejich nálezu, který tabulky spojuje s vinčanskou kulturou a nepřímých radiokarbonových důkazů, navrhují, že tabulky pocházejí z doby kolem roku 5300 před naším letopočtem. Tedy z doby předcházející vzniku piktografického protopísma v Mezopotámii. Někteří vědci zpochybňují autenticitu popisu jejich nálezu a domnívají se, že tabulky pocházejí z horních vrstev lokality. Jiní badatelé, kteří zpochybňují radiokarbonová data pro neolitickou jihovýchodní Evropu, navrhli, že terterijské znaky nějakým způsobem souvisejí s mezopotámským protopísmem, zejména sumerským protoklínovým písmem, které bylo podle nich současné. V roce 1961 členové týmu pod vedením Nikolaje Vlasy, archeologa Národního muzea transylvánských dějin v Kluži na Poce, údajně objevili tři popsané, ale nevypálené hliněné tabulky, 26 hliněných a kamenných figurek, náramek z mušlí a spálené, rozbité a vypreparované kosti dospělé ženy, někdy označované jako Milady Terteria. Na interpretaci pohřbu nepanuje shoda, ale předpokládá se, že se pravděpodobně jednalo o tělo vážené místní moudré ženy, šamanky nebo spiritistky. Je sporné, zda byly tabulky skutečně nalezeny na uváděném místě a Vlasa se nikdy nezabýval okolnostmi nálezu, stratigrafií. Sporná je také pravost rytin. Nedávné tvrzení o podvrhu se zakládá na podobnosti některých symbolů s reprodukcemi sumerských symbolů v populární rumunské literatuře dostupné v době nálezu. Dvě z tabulek jsou obdélníkové a třetí je kulatá. Všechny jsou malé, kulatá má průměr pouhých 6 cm a dvě, jedna kulatá a jedna obdélníková, mají vyvrtané otvory. Všechny tři mají symboly vepsané pouze na jedné straně. Na nepropíchnuté obdélníkové tabulce je vyobrazeno rohaté zvíře. Nejasná postava a rostlinný motiv, například větev nebo strom. Na ostatních jsou různé, převážně abstraktní symboly. Pracovníci konzervačního oddělení muzea v Kluži původně nepálené hliněné tabulky vypálili, aby je uchovali, což znemožnilo přímé datování pomocí metody uhlíku 14. Obecně se má za to, že tabulky patřily kultuře Vinča Turdas. Jejíž vznik srbští a rumunští archeologové původně předpokládali okolo roku 2700 před naším letopočtem. V současnosti je však již známo, že tabulky patří do kultury Vinča Turdas. Nález vzbudil pozornost archeologického světa díky tomu, že předcházel prvnímu minojskému písmu, které je nejstarším známým písmem v Evropě. Následné radiokarbonové datování ostatních nálezů z Terterie, rozšířené asociací i na tabulky, posunulo dataci lokality, a tedy i celé kultury Vinča, přibližně do roku 5500 před naším letopočtem, tedy do doby rané fáze sumerské civilizace v Eridu v Mezopotámii, což je však přesto zpochybňováno ve světle zjevně rozporuplných stratigrafických důkazů. Sporně se tvrdí, že pokud jsou symboly skutečně formou písma, pak by písmo v dunajské kultuře bylo mnohem starší než nejstarší sumerské klínopisné písmo nebo egyptské hieroglyfy. Jednalo by se tedy o nejstarší známou formu písma na světě. Termín dunajská kultura navrhl Ware Gordon Child k označení první agrární společnosti ve střední a východní Evropě. Tuto hypotézu a výskyt písma v tomto prostoru podporují Marco Merlini, Harald Harman, Joan Marlerová, Georg Lazarovici a mnozí další. Sir Colin Renfrew tvrdí,
že zdánlivá podobnost se sumerskými symboly je klamná. Cituji. Podle mého názoru má srovnání znaků na tabulkách Sterterie se znaky z protoliterárního Sumeru velmi malou váhu. Všechno jsou to jednoduché piktogramy a znak pro kozu v jedné kultuře bude určitě vypadat podobně jako znak pro kozu v jiné kultuře. Nazývat tyto balkánské znaky písmem snad znamená, že měly samostatný význam, který se dal sdělit jiné osobě bez ústního kontaktu. O tom pochybuji. Konec citace. Vinčanské symboly jsou známy od konce 19. století, kdy Sofia Torma provedla vykopávky na neolitickém nalezišti Turdas, maďarsky Tordos, v Sedmihradsku, v té době součásti Rakouska-Uherska, typovém nalezišti tordoské kultury, pozdní regionální varianty kultury Vinča. Tato skupina artefaktů, včetně tabulek, má určitý vztah ke kultuře vyvinuté v černomorsko-egejské oblasti. Podobné artefakty se nacházejí v Bulharsku, například tabulky Gradešnica. A severním Řecku tabulka Dispilio. Materiál a styl použitý pro artefakty Sterterie vykazují jistou podobnost s těmi, které se používaly v oblasti Kyklad, neboť dvě ze sošek jsou vyrobeny z alabastru. Význam, pokud vůbec nějaký, symbolů není znám a jejich povaha byla předmětem mnoha diskuzí. Badatelé, kteří dospěli k závěru, že vepsané symboly jsou písmem, vycházejí z několika předpokladů, které nejsou všeobecně schvalovány. Za prvé, existence podobných znaků na jiných artefaktech podunajské civilizace naznačuje, že existoval inventář standardních tvarů používaných písaři. Za druhé, symboly jsou vysoce standardizované a mají rektilineární tvar, srovnatelný s tím, který se projevuje v archaických systémech písma. Za třetí, informace sdělovaná každým znakem byla specifická s jednoznačným významem. Za čtvrté, nápisy jsou řazeny v řadách, ať už horizontálních, vertikálních nebo kruhových. Pokud skutečně tvoří písmo, není známo, jaký druh písemného systému představují. Vlasa interpretoval jednu z terterijských tabulek jako loveckou scénu a další dvě seznaky jako druh primitivního písma, podobného raným piktogramům Sumerů. Někteří archeologové, kteří podporují myšlenku, že skutečně představují písmo, zejména Maria Gimbutas, navrhli, že jde o fragmenty systému nazvaného Staré evropské písmo. Problémem je, že na Balkáně v tomto období neexistují žádné nezávislé indicie o existenci písma. Sarunas Milisauskas poznamenává, že, cituji, je nesmírně obtížné archeologicky prokázat, zda korpus symbolů představuje systém písma. Konec citace. A poznamenává, že všechny první známé systémy písma byly vyvinuty ranými státy pro usnadnění vedení záznamů ve složitě organizovaných společnostech na Blízkém východě a ve Středomoří. V evropském neolitu neexistují žádné doklady o organizovaných státech a proto je nepravděpodobné, že by potřebovali administrativní systémy usnadněné písmem. David Anthony poznamenává, že čínské znaky byly nejprve používány k rituálním a pamětním účelům spojeným s posvátnou mocí králů. Je možné, že podobné použití vysvětluje i terterijské symboly. Někteří badatelé se domnívají, že tyto symboly mohly být používány jako znaky vlastnictví nebo jako ohnisko náboženských rituálů. Alternativním návrhem je, že se mohlo jednat o pouhé, nechápavé napodobeniny vyspělejších kultur, i když toto vysvětlení je vzhledem k velké starobylosti tabulek spíše nepravděpodobné. V té době nebyly známy žádné gramotné kultury, od kterých by mohly být symboly převzaty. Jiní se domnívají, že piktogramy jsou doprovázeny náhodnými čmáranicemi. Kvůli svému neobvyklému vzhledu se především kruhová tabulka těší velké pozornosti nejrůznějších badatelů.
Výklady se pohybují od matematických až po astronomické, přičemž ale, jak se zdá, zatím nenabízí žádné definitivní a jednoznačné odpovědi. Přesto, nebo právě proto, že se jedná o tak rozporuplný nález, který bývá často vytrháván z kontextu a používán i jako důkaz autochtonie té či oné skupiny lidí na daném území, bude zcela jistě i nadále provokovat fantazii a vyvolávat otázky. Jednou se nám možná odhalí jeho skutečný význam.